H-O-V-N-O. Mačeta. OK, řekl jsem si, že když to je pro dobrou věc, že bych mohl zazpomínat na starý dobrý časy, kdy jsem nosil supry, měl snapback, dával rap o rapu, jedl pringlesky. Díky Johnny Mačeto zázetem za nominace. OK. I bez nominace dám track, i bez nominace dám track, bez nominace dám track, rap o rapu mám swag, dones mi vyprošťovák a pak dáme zážeh, furt stačí mi to nejlepší, jak jsem kdysi řek, vrátit se zpátky do školy, tak zase dělám rap, jedu si Snapchat, Instagram, nahrál jsem pro tvůj flex, se zblázním se poslouchá i v roce 2020, když jsem byl malý dítě, máma říkala můžeš, a já pořád věřím, že spasitele změní ten svět, nejsem zloděj roku, já jsem pořád ten snílek. No s hudbou už jsem přestal, řeknu ti, co dělám teď. V bio na Twitteru píšu, že dělám hezčí internet. Já chodím do práce, jsem jako každý normální člověk. Ministr humoru se hlásí, na TikToku budou rapeři do konce prázdnin. Já budu sedět v kantýně, jíst karpáčo, jasný? Kámen, nůžky, papír, oplacení, hraje A-team. Yes! OK. Tak jo, zazpomínal jsem tady na nějaký svý starý tracky, takže pokud si je vybavíš po těch letech, některý jsou 8 let starý, tak mi dej do komentářů vědět. Myslím si, že jich tam je 12. Jinak nikdo mě nenominoval, tak možná jedinej, koho budu nominovat já, je druhá polovina HZM. Těším se na tvojí sloku, Tome. Vy se mějte. Čus, čau.